No, neříkej mi, že Japonsko je před námi v ohledu toho, že mají prostě lepší záchody. OK, další videa, nebo dneska spíš konnichiwa. Vítám vás u videa, když se podíváme na věci, které existují jenom v Japonsku a nikde jinde na světě. Z jakého důvodu? Na to se dneska podíváme, to rozlouskneme. Víme, že Japonci mají trošku jiný styl myšlení a tak, ale doufáme, že to nebude dneska nějaký velký prasárny. Jo, ale i tak je to moc pěkný snad. Mám to tady připravený. Každopádně, pokud se vám bude líbit a chtěli byste pokračovat, jsem tady nechat like, pokud teda 2000 lajků, budu moc rád a budu vám děkovat. Jak se řekne děkuji japonsky? No, jsem si nebyl jistý, ale budu vám dávat velké arigato. A můžeme natočit klidně další díly, byste chtěli. Fašku, ty vůbec nemíš japonsky. To je dost možný, kámo. Nikdy jsem se to naučil. Místo toho se učím německy. A taky neumím německy, takže když se radši udělá japonsky. Mimochodem, pokud jste tady na kanálu, ještě nemáte odběr, můžete plasložit ko odebírat. A pevně z něho takhle vychází dvě videjka denně. Se nám to daří, je to paráda. Každopádně už to nebudu dál držovat v tom dlouhým intru. Je opět pozdní hodina večer, ale to vůbec nevadí. Podíváme se na první vymoženost, co v Japonsku prostě mají, my tady ne. A to je zatracený struhadlo na máslo, OK? Jako, když to jen tak řeknu, tak to zní velice srandovně, ale já to velice obdivuju, protože takováhle tuba, kam prostě vložíš máslo, tak nejhorší je, jako, co vám budu povídat, podle mě nejsem v tom sám, když už jako stalo se vám, že jste byli poslaní od rodičů namazat si zatracený rohlík nebo tak, anebo chleba, nebo housku, a bylo tam to máslo, který je tvrdý, prostě tvrdý máslo, zmrzlý máslo, který se nedá roztírat, je zlo. Tohle by mi vyřešilo celý můj problém, se struhadlo na máslo, prosím, beru jich 100 000, děkuji, hned mi je pošlete, prosím. Viděli jste to někdy někdo prostě v České republice? Já ne. To je smutný. Co tu máme dál? To mě mega zajímá. O, tuhle ten rituál se provádí v Japonsku opět. Čísku jsem ho teda nikdy neviděl, ale je to normální koupání se ve víně. Já si nedělám srandu. Celá ta koupel je víno. Nebo jako těžko říct si úplně všechno, ale je tam hodně velká složka vína. A lidi se v tom koupou, pijou to, cachtají se v tom, je malý holky. Koukejte na ní, ty holčičce je tak 10. V 10 se koupí ve víně. Mě zajímalo, kolik ho v tuhle tom prostě i vypije a co to s ní udělá. Většina těch lidí vypadá prostě mladěunky, vypadají úplně šťastňounky. Jako nedivím se tomu, je to horké. Lázeň ve víně. Nevím, proč se to dělá, je to na jednom specifickém místu v Japonsku, ale je to cool. Ale byste si koupil ve víně, abych to zkusil aspoň jednou, OK? Když mi víno nechutná, tak bych si to dal. Co tu máme dál? O, ano, prosím, proč tu to nikdy není? To je tak geniální. V mrazácích mají normálně kelínky, pixličky na chlazený led. Prostě led, který si nasypete potom do kafe. Mají přímo pixličku na to, že koupíte ho, vemte si ho sebou, použijete ho. Kámo, tuhle to potřebuju ve svém životě. Já si musím dělat ice coffee tím způsobem, že si to kafe dám prostě do ledničky. Není to úplně ono, OK, to je úplně cenýho. Když tam dáte led. Kámo, tohle, jestli někdo aplikuje do Česka, tak na tom vyděláte takový penízky, chápete to? Kolik stojí led? Stejně jako voda. Kolik stojí voda? Skoro vůbec nic. Bam, hotovo, prodáváte prostě, kámo, to je geniální a chci to, prosím, co tu je dál? O, oh, ne, tohle mi, z tohohle se mi dělá až moc do, jakože, až moc velký chuť si dělám. Kámo, v Japonsku mají strašně druhů KitKatu, ale fakt, že strašně, tam mají úplně všechno. Co si představíte, tak mají prostě, koukajte na to, rajčatovej KitKat, chápeš to? Plně tam mají KitKaty jako psí granulky, tady pro kolíčka, který tady spinká, ten bys taky užil. Tady to nevím, co je, tohle to je nějaká zmrzlina, pomerančovej, wasabi, jahodovej, prosím, kámo, uděláme japonskou chutnávku, co vy na to. Chtěli byste japonskou chutnávku? Napište do komentářů, jestli chcete a zařídíme ji, OK? Plně tady bude tak těžký sehnat si jahodový KitKat, nebo co tady to vpravo? Nějaká tyčinka, OK? Zjistíme, co to je a objednáme to všechno, OK? Co tu je dál? Jo, tohle. To fakt taky jsem ještě nikdy v Česku nevěděl, ale vím, že to je prostě velký trend. Normálně tohle je hotel, OK? Nedělám se srandu, tohle je hotel v Japonsku, kde máte prostě takovýhle komorovej, kdy jo, tady máte dírku na spaní, na přespání. Funguje to tak, že v Japonsku jsou fakt strašní pracanti, lidi fakt strašně pracují, prostě 18 hodin denně, nechtějí ani prostě chodit domů a pro ně dostat přes čas je pro ně podstav. Japonsko je úplně jak nastavený, takže tuhle to bývá vedle nějakých prací a lidi tam prostě chodí spát odpoledne, kouknout se na televizi a hned se vrátí prostě a pracují zase. Je to cool? Japonsko takhle funguje. Chtěl bych tuhle to, kámo. Chtěl bych normálně mít tam takovýhle inkubátor. To je prostě baby box pro dospělý, to je krásný. Vemte si, jak jednoduše tady můžete najít prostě přítelkyni. Tady prostě jenom se procházíte směrem ke svojí posteli a jako si tady můžete prohlídnout, co tady leží za lidi. A najednou tam bude nějaká pěkná holka a vy prostě, že můžu si přilehnout a ona jakože přilehnout a já prostě, že no co jinýho, tady se nedá dělat nic jiného než ležet a ona, že OK, a už ležíte takhle prostě vedle sebe a to je hodně vysoká meta, OK, to je taková takhle vysoká příčka. Miluju tuhleto. Baby box pro dospělí, chci to. Co tu máme dál? O, oh, tohle není teda žádná sexy vymoženost nebo tak, ale zaslouží si to být tady na tom listě. Je to úplně celý, myslím, že opuštěný ostrov nebo minimálně úplně celý opuštěný město, kde vůbec nikdo nežije prostě. Ani bezdomovci prý nebo něco takového. Nevím, jak to funguje, ale prostě tam je úplně čistý a jenom turisti tam prostě lidi, kteří to proskoumávají, tam občas chodí, občas to nafotí a je to hrozně cool. A prý je to mega děsivý tam prostě procházet, takže
To mě napadá, kdybyste chtěli nějaký děsivý videjko, i když já to hodně to nemám rád, okay, to víte, nemám rád hororovky, ale děsivý videjko by mohlo být v pohodě, kdybychom se podívali na nějaký zajímavosti nebo tak. Kdybyste chtěli děsivý videjka, pište do komentářů. Pokud bude mít hodně lajků, natočíme to. Co? O! Na! Neříkej mi, že Japonsko je před námi v ohledu toho, že mají prostě lepší záchody, okay? Jako já vím, že jsme v něčem docela pozadu, jsem z toho smutný, ale třeba v tom, jak YouTube má vymyšlený ohodnocování tvůrců, ale ne, záchod je mega cool v tom, že prostě neplejtvají vůbec vodou a je to mega multifunkční a neplejtvají ani místem, že mají udělaný umyvadlo v té nádrži na vodu, s kterou se rovnou splachuje, takže to prostě neplejtvají vodou a je to úplně krásný, kde máte nějakou páčku, dokonce páčku u záchodu, kámo, některý autobusy nemají páčku a na záchodu bys jí měl, to je cool, se mi líbí, pokračujte, internete pokračuj s tím zahrnováním mě těma skvělýma věcma, co na internet, co tady prostě skrývá Japonsko. A to není jedna z nich, ale tohle to jsem viděl. Tohle je jedna z mála věcí, o které vím už díl. Prostě v Japonsku jsou normálně v metrech na nádražích a takhle jsou prostě lidi, kteří mají přímo práci tu, že zastrkávají ostatní lidi do metra, okej? Tam je tak moc narvaný vždycky ta hromadná doprava, že normálně jsou lidi, na každý vchod je prostě jeden, který stojí a čekají a zastrkuje tam dovnitř, aby se večli, nacpali, aby ty dveře vůbec mohli zavřít. Wow! Jako má to svoje nevýhody. Tohle to je jedna z těch věcí, kterou úplně jako do Česka bych necenil, ale třeba v Japonsku to funguje skvěle tak, že prostě oni se nebojí toho, že do nich někdo takhle strká nebo tak, že tam se hrozně málo krade, pokud teda jsem správně informovaný. V Japonsku se skoro nekrade, takže i když jste takhle narvaný v metru, tak prostě se lidi cítí safe. Hned vám ukážu, jaký další věci se praktikují v tom metru, když tam víc místa. Počkejte si do konce videa, ukážu vám to, je to skvělý. Nebo jako skvělý, je to hrozně zajímavý, ok? Jdeme dál. O ano, tohle je pravděpodobně to, co hodím na náhled a to, proč jste sem klikli. A to je to, že prostě to není žádný fake. V Japonsku se pěstují mega vzácný hranatý melouny. Nevím, jak to funguje, nevím, proč držím tu skleničku, ale pokud jste někdy měli, napište do komentářů taky, nebo to by mohlo být součástí té ochutnávky, ok. Hodně uvažuju ty japonské ochutnávce, protože hranatýho melouna chci si ho prostě pomačkat, pomazlit se s ním, pomlsat, obejmout ho, všechno možný, nabídnout samozřejmě korýskovi, jo. Jako žlutý meloun jsem taky viděl, ten taky je v Japonsku, za 12 000 dolarů je tam žlutý meloun, ale tuhle ten jsem nenašel cenu, ale pejde taky vzácný, takže jo, tolik k hranatýmu melounu, pokračujeme. O, ano, tohle je opět prostě o krok dopředu, ok. Tady jsme my, Japonsko je takhle dopředu. Ok, to jsou dva kroky dokonce. Dva kroky dopředu. Raz, dva. Tady je Japonsko, ok, protože mít přímo v obchodě, když si koupíte prostě v Japonsku, mají strašně trendy, že jo, nudle. Všichni víme japonský, čínský nudle. Ňam, ňam, ňam. Těžko říct, jak moc je to zdraví, ale věřím, že oni to dělají zdraví a moc hlavně hrozně dobrý to dělají. Jako originální nudle, od nich, kámo, nevíš, co je dobrota. No a prostě tím, jak je to tam trendy, tak hned za pokladnama mají tuhle ty přístroje, který vám normálně prostě a jednoduše uvaří, akorát prostě ne horkou, prostě takovou vodu, kterou tam hned nalejete a můžete hned jíst prostě. Aby to urychlili, aby mohli zase pracovat, kámo, Japonsko, prostě jejich život je chvilku spím, pracuju, u toho usnu, jak jsem přepracovaný, pracuju, spím, pracuju, nic jiného prostě, jako má to taky svoje nevýhody, ale na jednu stranu je to hrozně úctyhodný, jako úctyhodný styl života. Ale jo, jak jsem říkal, má to svoje negativní stránky, že potom mají méně času na rodinu a takhle, ale jo, tuhle to je třeba cool věc, že prostě potřebuju se rychle najíst, tak hned za kasou mají tuhle ty věci, bum, zalej si čínský nudle, pam, ňam, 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 jsou moc dobrý, a jdeš zpátky. Co tu máme dál? O, o, tak tohle je cool, jako je to univerzální. Proč to není v Česku? Můžeš mi říct, proč tohle není nikdy jinde? V Japonsku mají prostě úplně běžně veřejně propůjčitelný kola, nebo i normální kola, ale prostě mají tam takovou věc, kterou prodávají, že máš držák na kole u řídítek na svůj deštník prostě, že to je normální věc, která se k tomu prodává. To jsem v životě neviděl, a to jsem jako malý jsem jezdil na kole, ok. Nedělej si z toho srandu, byl jsem sportovec, ok. Furt jsem trošku sportovec takovej, že prostě občas tady udělám jeden set leh, tady udělám leh, tady udělám set. Jsem sportovec, ale oni mají prostě pro sportovce i pro všechny ostatní přidělaný deštníky na kolo. Wow, to je pěkný, ale to se mi líbí. A jsme tady. Pro ty, co jste tady vydrželi, tak jste frajeři, děkuju moc, že prostě mi věnujete svůj čas. Takhle vás hladím, ok, byli jste pohlazení, hashtag no homo, just friends, ok, chill. Tady to je to, co jsem vám sliboval, jedna z věcí. Ještě nekončíme samozřejmě, tady to je věc, která se dělá v metru, když prostě tam není narváno jako na tom obrázku, kde se tlačí do nich ty lidi. To většinou bývá večer a to tady prostě vidíte i raz, dva, tři. Ok, tři lidi tady z pěti nebo kolika, kterých je vidět. Prostě jeden tady spí, tady holka normálně spí, jí spadla hlava, tady to jsem já normálně v autobuse a tady je týpek normálně na zemi, ale lidi to bude úplně normálně, to je ta normální věc v Japonsku prostě. Tam mít možnost spát v metru je prostě je super. Oni to berou prostě jako věc, která je super. Ty metra jsou většinou taky jako čistý nebo tak, a lidi normálně leží na zemi, když metrem to docela trvá, tak prostě spí. Dejme tomu půl hodinky k dobrou spánku. Nice. O tom taky vím svý, ok. Já teda nespím v metru, já spím tady na té posteli, ale kdybych měl metro, tak bych měl spát taky. Set face, Plzeň nemá metro, ok. Nejsem z Prahy, nejsem ani z Brna, ani odinut.
Nemáme metro, kámo. No nic, nebudeme to rozpitvávat, nebo budu ještě smutnej. O, tady to, jak jsem ukazoval ten BMW-boxový hotel prostě pro dospělí. Tak tohle není teda hotel, tohle je přímo panelák, který funguje úplně stejně, že tady je jedna kapsle, je jedno místo na spaní. Jako je to podobný jako ten hotel, jenom s tím, že prostě tohle to si pronajímáte a je tam hodně těch lidí, okej, tohle je celý barák prostě, tohle je jedna malá boudička, tam prostě lidi spí. Jako ono to vypadá trochu nehumánně, ale mně se to moc líbí, mně se to mega líbí. Když si vezmete, že jste třeba student a máte málo peněz nebo tak, tak potřebujete, jediný co potřebujete je prostě tohle. Postel, televizi, kousek na to, kdy si uděláte jídlo nebo tak, samozřejmě tady někde bude společná koupelna, jídelna, nic víc, nic míň. Krásný. No a jako poslední pro tuto video, které mám připravený tohle. A tohle jsou, vypadá to jako zajímavé jídlo, ale taková specialita, když se na to zadíváte víc zblízka, specialita na Japonsku je prostě to, že oni tam vyrábí plastový jídlo, ok? Z nějakých důvodů dělají plastový jídlo, který není k jídlu prostě, ale je to mega drahý, mega vzácný, nebo prostě pak je to jako vážený, když někdo přinese plastový jídlo a položí ho na stůl. Je to na akcích, jí se to nemá, ale lidi prostě Japonci tím dělají normálně věci, že prostě spagety se takhle natáčí na vidličku, nebo nudle si natáčejí prostě, nabírají na lžíce, na hůlky nebo tak. A dělají, že jí, i když to k jídlu není, ale prostě je to takový rituál, plastový jídlo, wow. V tuhle tom teda nejsem si úplně jistý, protože víte, že miluju zatraceně jídlo, takže bych plastový moc neocenil a ještě bych umřel při tom, ale to nevadí. Tohle video jsem si mega užil, KitKaty by byly super, děsivý video by byly super, melon by byl super, hranatý melon. Dneska máte hodně úkolů, napište do komentářů, co byste chtěli, jak moc. A jak říkám, dávejte celý lajky navzájem, ať vidím, co jak moc chcete, já budu dávat srdíčka, rozhodneme se. Každopádně, toto bylo trochu zvláštní video, trochu okecávací, sorry. Znáte mě, ok, znáte mě. Čau, já jsem Vašek. Každopádně, pokud se vám líbilo, budu už nechat like. Pokud tady bude 2000 lajků, budu moc vděčný, moc velké arigato bych vám dal a natočíme třeba další díl. Tak teď, pokud tady nemáte odběr na kanál, můžete plácat tlačítko odebírat. A pokud nic neotaklo, tak teď můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám, podívat se na japonské věci, na věci, které existují jenom v Japonsku společně. Každopádně, ještě moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo. Za pár hodin u dalšího videa se nás budu těšit. Mějte se krásně a na sklep.